Tak, já se jmenuju Míša a mám tady takový domeček. A tady je jak kdyby takový podzemí, tak to zavřem. Tady mám bednu, tady mám diamantky. No, to necháme. Tady je dřevo. Tak a teď. Tak a tady se podíváme do podzemí. Tady máme záchod, tady máme pece, tady máme bednu, tady máme klíče, tady máme postel, tady máme oblečení nebo není, sprchu. No tak tady máme jídlo, spasinku. No tak už máme vajíčko, to nevadí. Tak si vezmeme, no tak už máme. Tak. Tady zapneme telku. Můj oblíbený hráč je Cristiano Ronaldo. Tak se podíváme ven. Pane Michálky, kdybych tady chtěl přespat, máte tady nějaký hotel pro hosty? Ukažte mě ho. Jestli tady něco máte. Jo, máme. No, tak mi to ukažte. A kde to máte ty? Tady je. Počkejte, já vám to ukážu. Tady to vypadá jak v Hirošimě rozbombardovaný. No tady vybuchly 80 bomb nebo milion. Tak. Tak Michálky, už donde video, tak se rozluč se svýma posluchačama. Tak naschle.